Nejhorší věc, která může potkat filmového režisera během natáčení, je smrt herce. A to potkalo Václava Vorlíčka při natáčení filmu Konec vodníků v Čechách. Devátý natáčecí den, přímo před zraky celého štábu, zemřel český herec Jan Libíček. Korpulentní herec se proslavil zejména komediálními rolemi ve filmu například Pane, vy jste vdova nebo Tři oříšky pro Popelku. Do roku 1974 patřil k jedním z nejoblíbenějších umělců vůbec. Podle svých kolegů a přátel si však svou předčasnou smrt zavinil sám. Libíček měl za sebou 8 natáčecích dní. Točila se scéna, kdy vodníci čekají na břehu na doktora Mráčka, aby ho utopili. V ten moment se Libíček styčil v loďce a padl zády do vody. Nejblíže stojící spolupracovníci jeho tělo okamžitě vytáhli na břeh a čekali na příjezd záchranářů. Herec se na okamžik probral z bezvědomí, ale ve chvíli, kdy nad sebou uviděl tváře záchranářů, začal v tranzu utíkat pryč. Uběhl ale sotva pár desítek metrů a znova se zřítil k zemi. Tentokrát už se mu zvednout nepodařilo. Záchranáři ho obtížně dostali do sanitky, ale z té už nikdy nevystoupil. Jan Libíček zemřel při převozu do nemocnice. Podle režiséra Vorlíčka zemřel Libíček na diabetický šok. Tento kumštíř nebyl pro Vorlíčka jenom tak nějakým hercem. Obsazoval ho velmi pravidelně do všech svých filmů a dal mu také jeho úplně první filmovou roli. Jednalo se o postavu Bachaře ve filmu Kdo chce zabít Jesse. Co mi budete povídat, to jsou pošty. No, pište si, pište. Libíček si tam dovolil i drobnou improvizaci, což dokládá genialitu jeho talentu. Jeho první filmová role sice byla menší, ale pak následovaly výraznější a větší role, například role fasádníka ve filmu Světáci. Mladší diváci si ho například mohou pamatovat z Noci na Karlštejně nebo z Dívky na koštěti. A to víš, že tady zůstaneš, počkáš si hezky na to ouška? Blízkl se také ve filmu Tři oříšky pro Popelku, kde mu ale kostyméři ušili tak těžký kostým, že mu neustále padal a Libíček vysloveně trpěl. Nikdy si však na svůj úděl nepostěžoval. Tragická smrt českého herce Jana Libíčka se však dala očekávat. Tučná strava, nedostatek pohybu a panický strach z lékařů z něj udělali na smrt nemocného člověka. Během natáčení Vodníků v Čechách se stalo, že několikrát málem omdlel. Režisér Vorlíček a členové štábu ho přemlouvali, ať navštíví lékaře, že není problém natáčení o několik dní posunout. Libíček však jejich volání razantně odmítl. Svou zavalitou postavu, která byla magnetem na zábavné role, velmi záhy začal Libíček nenávidět.
Neudělal však vůbec nic pro to, aby se tato situace změnila. Kolegové v divadle ho prosili, ať navštíví lékaře a celou situaci změní. On je však vždy a vždy odmítl. Panický strach z lékařů získal Jan Libíček pravděpodobně už v raném dětství. Jeho matka, která zažila bombardování za druhé světové války, utrpěla velký šok, ze kterého už se nespamatovala a většinu života strávila po sanatoriích. Jeho otec, bývalý zaměstnanec baťových závodů, podlehl zhoubnému nádoru. A tak se stalo, že mladý herec Jan Libíček zůstal na prahu dospělosti úplně sám. A strach z lékařů už ho provázel po celý život. Před svou předčasnou smrtí trpěl Jan Libíček cukrovkou a vážnou poruchou ledvin. Jeho lékem na to však byla ignorace. Po případě pár štamprdliček slivovice, aby na svou bolest zapomněl. Žil ustavičně pod stresem, takže trpěl například nočními záchvaty hladu, kdy byl schopen vyjíst naprosto celou lednici. Ale přejídal se i během natáčení a vlastně kdykoliv to bylo možné. A vše zapíjel pěnivým mokem. Jste prostě přepracovaná. Já v takovém případě vidím ovce. Nebo krávy. Což vzhledem k jeho cukrovce nejspíš nebyl nejlepší nápad. Jeho životospráva, pokud to tedy vůbec životosprávou můžeme nazvat, byla strašná. Jan Libíček zemřel 24. května 1974. Bylo mu teprve 43 let. Odešla legenda, která rozsahem svého talentu a své geniality dodnes nenašla náhradu.